tak dovolte, abych přivítala Janičku Karpusovou. Mnozí už je znáte, tak já se těším už několik dní, že spolu prožijeme to poslední krásné adventní setkání. Vstoupíme radostně vánočního času. Krásné odpoledne. Vstávají ze sna pastýři a diví se a žasnou a bez váhání zamíří, kde vidí hvězdu jasnou. Nad holým chlévem z kamení, co hledí dolů k městu, hoří to boží znamení a osvětluje cestu. Svolává k chlévu ze všech stran i anděle, i lidi. A kdo má srdce do kořán, každý to světlo vidí. Každý den v novém roce může být cestou na jitřní, cestou ke svítání, cestou, na které se proměníme a přineseme tím trochu jasu těm, které milujeme. A tím je přineseme sobě. Krásné Vánoce.